Má diplomatická kariéra nezačala v Černínském paláci, ale tady v Pražském hradu, kdy jsem po ukončení vysoké školy dostala nabídku do kanceláře prezidenta Václava Havla a zažila jsem tady 6 úžasných let. Většinu své profesní kariéry se pohybuje v oblasti lidských práv a co mě u ní drží, co mě na ní baví, jsou lidé. Jsou to odvážní lidé na celém světě, zejména v zemích, kde lidská práva jsou stále porušována. A je to něco, co se člověk cítí pyšný být představitelem české zahraniční politiky, protože mnohdy oni potom přijíždějí a děkují České republice za to, že je podpořila retoricky v mezinárodních organizacích, ale také třeba jejich rodiny v době, kdy byly zavřeni, nebo jim pomohla s návratem do běžné společnosti poté, co se vrátili z vězení, kde byli mučeni. Diplomacie je týmová práce. Sám o sobě člověk nic nezmůže. A oblast lidských práv nějakým způsobem natahuje lidi, kteří jsou skvělí, kteří jsou úžasní. A je zajímavé, že většina z nich je žen. A proto bych chtěla poděkovat nejenom všem mým kolegům, ale zejména kolegyním, které se oblasti lidských práv věnují, a to na zastupitelských úřadech, stálých misích při mezinárodních organizacích nebo tady v Praze, v Černínském, v Toskánském paláci, protože přispívají k tomu, že Česká republika má v oblasti ochrany lidských práv velké renomé. Za těch 6 let jsem tady zažila spoustu věcí, které by byly milníky v české zahraniční politice, československé zahraniční politice a vůbec v historii našeho státu. Třeba v tomhletom trůním sále jsem měla možnost být přítomná podpisu přístupových listin České republiky do NATO.